Krásný dobrý den. Dnešním hostem podcastu Dobrý ročník je pro mě docela speciální host a je jim Josef Beneš. Dobrý den, Pepo, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ty děláš stavební a technický dozor. Asi zakladatelem Stavaria. A zjednodušeně je to digitální stavební deník. Tomhle tématu se určitě budeme bavit. Určitě by to ještě zpřesníš. Jo. A konkrétně ještě k tvojí osobě píšeš, že říkám věci na rovinu, aby stavba proběhla bez průšvihu. Začínal jsem jako každý s holýma rukama a spoustou otázek a dneska pomáhám lidem stavět chytřeji. Pak jsem se dočetla, že jsi mistr Evropy na skákacích botách a to teda mě zajímá, jestli to opravdu existuje. Existuje, no, jsou takový ty pružiny na nohou, kde jako skáčeš přes auta a přes lidi a salta a takovýhle věci, no, je to celkem zajímavý sport. Dobrý, tak to uvidíme, jestli to můžeš dát. Už je to pár let, no, už jsem takovej. A lidi tě mohli vidět na obrazovkách televize v receptáři Prima nápadů nebo v pořadu Fachmani. Máš taky skoro 12 000 followerů na LinkedInu, kde vlastně já jsem i na tebe přišla, kde sdílíš super videa. A mám tě dost vlastně jakoby striktně tak jakoby spojenou se žlutou barvou, takže mám pocit, že že máte velmi funkční marketingový vizuál. Snažíme se. A taky jsem vlastně dneska nebo včera jsem viděla, že jsi zveřejnil začátek projektu Duchkov. Tak to by pak taky ještě budeš muset povědět. No a taky něco, v čem bys si mě opravil? Nebo doplnil? Myslím si, že všechno. Že je to jako dost toho. To jo teda, tak paráda. A my se potkáváme online. Tak se zeptám, kde jsem tě právě zastihla. Doma, v kanceláři. Já bydlím v kanceláři, takže mám to jako propojený s bytem, tak tady mám takový studio, kde natáčím právě nějaký jako rady lidem online a je to takový moje zázemíčko, takový klid, kde zavřu dveře a vím, že tady mám prostě klid, no. To zní dobře. A já jsem teda zmínila, že že děláš stavební a technický dozor. Tak jestli můžeš možná pro lajky, nebo možná i pro architekty třeba vlastně říct, co k tomu člověk potřebuje, co se potřebuješ naučit, abys to mohl dělat. Hele, musíš k tomu mít buď to vysokou školu, anebo 5 nebo 7 let praxe, tuším, a pak musíš absolvovat nějaké jako zkoušky na autorizovaný technický dozor, anebo vlastně autorizovaný technik ve stavebnictví, a nebo musíš mít někoho, kdo ti pak to razítko dá. Takže já, jelikož na ty testy chodím nerad, takže já vlastně mám jenom tu praxi, takže to můžu vykonávat, ale ve finále mi musí nějaký můj kolega, který tomu jako důvěřuje té mojí práci, mi tam šoupnout to jeho razítko od Checkite. Jasně. No a to je stavební dozor. Je ta role vlastně víc o prevenci problému nebo o jeho řešení? Já se snažím, aby byla spíš o té prevenci, jo? Protože si myslím, že jako na těch stavbách se ty věci jako neustále opakujou. Jo? Buď to jsou stejné technologie, které prostě jsou rokama prověřené a všichni to dělají furt stejně a furt opakujou ty stejné chyby, nebo se prostě stanou. A nebo když to jsou nové technologie, tak jako je velice jednoduchý, že vím, že to tam bude, tak si přečíst jako ten manuál. Dneska umělá inteligence, už člověk tady nemusí číst a jenom vypíchne ty body, na který si člověk má dát pozor, takže je to zase o něco jednodušší. Na internetu je taky jako milion návodů, jak se věci dělají správně a stejně to furt lidi jako dělají blbě. Jo? Třeba zateplení už dneska jako potkávám 23 let na stavbách a myslel jsem si, že už jako nepotkám člověka, který by lepil takzvaně jako na buchty tu fasádu, jo? Že prostě víme všichni už dneska, že když to nalepí na buchty, že tam pak je průvan, že tam vzniká komínový efekt a to zateplení je prakticky k ničemu. Navíc, když hoří, tak je to komín a jako ta fasáda je okamžitě jako v plamenech a hoří celý barák. Jo? Takže já se snažil, aby ta role toho stavebního nebo technického dozoru byla spíš jako preventivní a zároveň jako to považuji za funkci takový jako mediátora, protože i v případě, že si mě najme
člověk, který staví své pomocí nebo pro něj staví firma, chce to kontrolovat, tak často i ten investor, který mě platí, tak má jako přehnaný nároky. Jo? Myslí si prostě, že lidi jsou roboti a že všechno musí být jako na milimetr dokonalý, krásný, že fasáda nemůže mít jedinýho kocoura a podobně, ale prostě to tak jako není. Jo? Takže se snažím často i dělat takový jako mediátora a u těch problémů pozorňovat na to, kdo je vlastně v právu a že je to třeba naprosto běžná věc. A hlavně teda já se snažím se zavést ten technický a stavební dozor formou online, aby se zlepšila ta dostupnost této jako profese, protože ono dělat autorský technický dozor nebo stavební dozor na stavbách je prostě pro toho člověka, co staví ten dům 20 000 měsíčně nebo 25 za člověka, který mu tam jednou týdně přijede a těm lidem to jako přijde hodně. Ono to hodně není, jo? Člověk musí jezdit, je tam to auto, jsou tam prostě spojený ty náklady. Zatímco, když to dělám online a natáčím mi videa, vidím fotky, tak jako 95 problémů a věcí se dá zkontrolovat z fotky nebo videa. Jo, jestli to vidím, nebo tam jsem, anebo řeknu tomu majiteli vem vodováhu, změř to, ukaž mi to, tak pro mě to je jako kdybych tam byl. Já už tam dneska fyzicky být jako nemusím. Už jsem generace, která na tomhle vyrostla a ten můj mozek, že jo, ta hlava dokáže pracovat i s tím videem a fotkama. Samozřejmě mám rád vůni stavby, na tu stavbu se rád vracím, jezdím tam, ale abych zvládnul víc takovýchhle staveb, pomohl jakoby více lidem, tak se snažím zavést takovýhle jako online stavební dozor. Jo, No. a navíc jako se snažím tu profesi propagovat, protože každý mi vždycky řekne, že to dopadlo blbě, protože neměli stavební dozor. Jo, ono předat barák, aby to vypadalo hezky, stavbu, cokoliv, rekonstrukci, tak ono, když je to nový, tak to vždycky vypadá hezky. Že za 3, za 5, za 10 let jsou takový ty milníky, kdy se začnou projevovat takový ty vady skrytý. Jo? Nepoužili akustické pásky, udělali špatně izolaci, jo, použili špatný materiál a to se všechno začne projevovat až jakoby pozdě. Jo, a pak po 3 letech říkají, že já jsem si za ten dozor mohl jsem ušetřit strašný peníze. Jo, navíc jako stavební dozor je jediná profese, která vám na ten dům jako vlastně vydělává. Jo, a dávám hypotéku a má z toho 3 až 5%. Jo, to je prostě strašná raketa. Jo, pak když dům prodáváš, tak ti řeknou realiťák, hele, prostě 3 až 5% z té ceny. Jo, a vlastně ty jsi ráda, že se toho zbavíš a za to, že ti to vystaví na realitách a na 2 serverech a udělá webovky za 3 000, tak si řekne 3 až 5%. Jo? To z 5-10 milionů je prostě strašná raketa. A pak máš stavební dozor, který ti řekne, že chce 2 až 4% z hodnoty toho projektu, protože takhle ta cena se taky nikdy dělá a ty řekneš, to je strašně moc. Přitom jako ten dozor ti tam hlídá rozpočet, jestli firma nefakturuje něco, co by neměla, hlídá ti kvalitu provedení, prostě nemusíš potom řešit opravy, jo, věci, které jako tobě jako nedojdou. Jo. Navíc i z hlediska jako uživatele, jo, protože jako dozor už víš, co ty lidi si chválej, co použili, jaký žlábky, stěnový, podlahový, nerezový, plastový, jaký materiál, a nevím, chytrou domácnost, rekuperace a další věci prostě i jako běžně nenapadnou, přijde jim to zbytečný, zatímco když jim to vysvětlím, tak jim to jako dojde a vyřeší to jako poměrně rychle. Ne, mi to přijde super, já vlastně teďka hodně to zažívám i u nás jakoby v rodině, se dělá jeden projekt. Vždycky na to doplatí, jo, bohužel prostě, jako nedělal jsem kopáče, mistra, stavbyvedoucího, manažera, tak jsem se tím jako prošel a jako získal jsem si tu praxi přes 20 let, jo, a pak přijde člověk, který staví poprvé a myslí si, že ví všechno líp než já, jo, tak je to takový, jako to je i nelogický, jo, jestli něco děláš přes 20 let a snažíš se vzdělávat a nějak jako sunout a postupuješ od dole až nahoru, tak asi pravděpodobně toho víš víc, než ten své pomocník, co se podíval 3krát na YouTube a nebo nejhorší je na internetu skupina Stavíme své pomocí, je tam skoro 400 000 jako lidí. Na Facebooku? Na Facebooku, jo. Já to jsem to taky prostě, to je hrozná žumpa, tam ti stejně ty se něco zeptáš a každý odpoví jinak. Takže ty tam stejně jdeš, aby si jako poslech názory a vybral si ten, který si vlastně původně chtěl, který se ti líbí nejvíc a jenom potřebuješ, aby ti to někdo potvrdil. A on ti to stejně vždycky někdo potvrdí, no se vždycky někdo najde, kdo to dělá blbě. Jo? Takže to je prostě jako strašný masakr. Jo? Navíc to není nějak jako jak se to říká,
moderovaný, takže tam prostě lidi žádný odborník neodpovídá, nebo každý tam je odborník, jo. To je prostě strašný masakr. Jo, že i ten můj projekt, třeba máme to Stavario, pak máme stavař.jo, tak ten stavař je vlastně takový deník pro ty své pomocníky, nebo deník, já tomu nerad říkám deník, jo, protože ten systém ten deník je 10% toho, co to umí. Ale ten stavař je pro ty své pomocníky a tam budu snažit vytvořit nějaký registr jako stavebních dozorů, který právě to budou chtít dělat nějakým způsobem online, aby se ta služba trošku rozšířila, aby to těm lidem fakt pomohlo. Já je chápu, já úplně vidím to jejich myšlení, proč nechtějí dát 20 měsíčně, když mají sotva na ten barák, který prostě jen tak dostali hypotéku, jo, a to je valná většina. Takže to jako chápu, ale na druhou stranu mi to je jako strašně líto, protože vím, že dopadnou blbě. Jsem rozmluvil, ale i ta stavba je něco, já říkám těm lidem, ta stavba prostě musí proběhnout dobře. Vy nechcete dalších 30 let žít někde, kde vám bude připomínat, že vám tady Franta přesek kabel, že vám tady tekla voda, že tady byly takhle cihly. Prostě nechcete bydlet někde, kde byly prostě rok problémy, protože vy si nebudete pamatovat to hezký, vy si budete pamatovat ty problémy. Takže jestli si stavíte domov, měla by ta stavba být opravdu jako příjemný zážitek, abyste tam příjemně žili. Jestli si tam na začátku vytvoříte takovýhle jako věci, tak prostě si to budete pamatovat. Jo, já si myslím, že prostě ty lidi, oni, když nemají tolik zkušeností, tak doufají, nebo tak si prostě myslí, že ta stavba proběhne bez problémů a nepotřebují to. Pak ty lidi, kteří jsou z praxe, tak vědí, že stavba má problém prostě každý den a jde jenom o to prostě, jak jsou jakoby vážný nebo jak jsou jakoby komplikovaný. Protože myslím si, že posluchači si neuvědomují, jak moc vlastně jako komplexní věc to je postavit barák. Jo. Takže jakoby já teda jsem architektka, ale hodně dělám jako s profesantama a vlastně každý den, když mám jakoby stavbu, tak tam každý den se jako něco musí řešit, něco se jakoby dělat, jo. Ale právě mně přijde super, jakoby to, co ty děláš, tak mi přijde, že vlastně jakoby zpřístupňuješ tuhle pomoc, nebo ten dohled pro i lidi, kteří prostě nemají velký budget, nebo prostě jakoby nemají velkou stavbu, ale třeba právě dělají své pomocí, aby vlastně ten dohled, ten dozor byl pro ně vlastně možný. A mě to přijde skvělý, takže já to jenom podporuji, doufám, že to spoustu lidí přečte, nejenom jako třeba architektura, právě jako lidi, kteří plánují něco své pomocí nebo prostě s nějakou částečnou pomocí něco stavět. Takže ty možnosti jsou vlastně od zkušených lidí získat ty znalosti a za prostě nižší cenu než třeba tu 20 měsíčně. Jo. Tak my jsme trošku přeskočili, ale já se tě ještě zeptám, ty než si asi zakládal Stavario, tak jsi měl i stavební firmu, nebo tak nějak možná to bylo asi i společně. To jsem se ještě nezeptala ani jakoby na úvod, co pro tebe byl ten důvod, že jsi vybral tu stavařinu, nebo konkrétně pak ty dozory. Ale tak já jsem na stavbách byl jako od malička. No. Strejdové měli firmy a brali mě jako na brigády. Oba dva byli jako úspěšní, táta byl v podstatě jako dělník, takže jako od malička jsem s ním musel stavět barák. Jsem teda nenáviděl, jo. Všichni lítali venku, ségra spala a já jsem tam s tátou míchal maltu. Jo. Ale samozřejmě já jsem pak aspoň odpoledne šel ven, táta dělal do večera. A táta měl bráchu a ten byl zase elektroinženýr, takže mě táhnul jako k těm počítačům. Pak bohužel strejda teda odešel, když mi bylo tak 19 a to už jsem byl vlastně na stavbě. Protože jsem nebyl puštěný k maturitě, propadl jsem z matiky v posledním ročníku, tak jsem si prodloužil tu školu a maturoval jsem až někdy v září, ale učitel vlastně mi sehnal práci u místní stavební firmy a řekl mi, že tam budu jako dělat, že tam hledají mistra, že by mě tam jako doporučil, než půjdu k té matuře, ať se neflákám. A já vlastně jsem šel na střední školu, jo, tak mi tam řekli TZB, jako technické zařízení budov, a já jsem si tenkrát představil, že to bude jako architekt, že budu dělat design a rozmisťovat věci a tak. No a v druhém ročníku jsem zjistil, že to jsou jako technické zařízení, jako plyn, voda, elektrika, že jo, všechny tyhle ty věci, že to už jsem si nemohl rozmyslet. takže jsem to nějak dokončil. Majitel tam jako tu firmu budoval celý život, takže mi toho jako hodně předal. No a pak se z mě stal takový cestovatel, no. Střední firma, velká firma, korporát. Dělal jsem tam různě stavbyvedoucí, projektový manažery a vlastně jsem se takhle prošel, no a jednoho dne mě to nějak jako utavilo, že fakt jako furt dělat pro nikoho od rána do noci za pár korun a končil jsem fakt jako 23. prosince asfaltovat parkoviště v Praze Horbachu na Mezichuchelský, kdy jsem si řekl, zítra štědrý den a já tady asfaltuju v -5.
takže z toho bude průser, taky, že byl, že jo. A fakt jsem si řekl, že už jako ne, tak jsem si založil svoji stavební firmu. Ta se dá říct, už tu chvíli, jako jsem vyvíjel nějaký software a nějaký první jako věci, co mě napadaly. Jo, to bylo v rámci vlastně Jablotronu Alarmu. Tam mě jako přived na to, že když to jako odkóduje, že by to mohlo dělat docházku a tak jsem začal něco podobného vyvíjet a už jsem si tak jako hrál. No a pak už mě to fakt jako natolik utavilo, že už to dál nešlo a založil jsem si svoji firmu. To bylo teda ještě horší, protože takový ty moje myšlenky toho zaměstnance, jako že šéf nic nedělá, tak jsem to pak teprve pochopil, jo. Ale jsem za to jako strašně rád, protože jako dělník jsem si myslel, že mistr nic nedělá, jako mistr jsem si myslel, že stavbyvedoucí nic nedělá, jako stavbyvedoucí jsem si myslel, že projektový manažer nic nedělá a takhle až nahoru. A vlastně až když jsem si sednul na všechny ty židle, tak jsem jako teprve pak pochopil, co ty lidi jako dělají a co mají za tu práci, jo. Takže když někdo jako dneska říká nějaký věci, tak, anebo dělá nějaké věci, jo, tak prostě ho neodsuzuju, protože vím, že mu to třeba ani nedochází, co to jako obnáší, ta druhá pozice. Jo. A ta moje firma vlastně na začátku byla velice jako dobrá. Měli jsme všude prostě 5 hvězdiček, zakázky, rekonstrukce, rodinný domky, bylo to strašně fajn. A to mě vlastně dostalo přes portál Nejřemeslníci.cz vlastně do té televize. Jo. Tam byl ředitel, který říkal, hele, toto je Stavario, to je prostě geniální, prostě to je důvod, proč firmy krachujou a ty jim vlastně pomůžeš, aby neskrachovali, to je super. Navíc máš stavební firmu, která je velice úspěšná, máš ověřený krásný reference, tak prostě my tady platíme ten pořád a naše podmínka bude, abys ho moderoval s těma klukama, jinak do toho jako nejdeme. Takže vlastně Saint-Gobain to tenkrát platil a tohle prostě si jako vydobili, že tam prostě budu. Takže takhle jsem se nějak dostal jako do televize. No, pak samozřejmě ta moje firma vyrostla hodně, jsem 50 zaměstnanců, začali jsme dělat rodinný domy 15-20 milionů, všechno jsme to krásně jako rozjeli a pak ale byl průser, že ta moje firma byla postavená hodně na Ukrajincích, z těch 50 lidí bylo 47 Ukrajinců, který bohužel fungovali tenkrát tak, že 3 měsíce tady, 3 měsíce doma, 3 měsíce tady, 3 měsíce doma, prostě jako hrozný, že jo, zákon úplně k ničemu, že ty lidi sem stejně jezdí, akorát to je otravný, že člověk je musí takhle jako točit a vlastně mě jsme rozdělali hodně zakázek, no a někdy na jaře, myslím, že 21 nebo 22 se tady stala krásná věc, že zdražili některé materiály o 400%, něco o 100, něco o 200, takže jsme začali jít jako do mínusu, začali jsme krachovat a pak na jaře začala válka na Ukrajině a z těch 47 přijeli 3. Takže jsem to nějakou chvíli jako táhnul na neurolu a snažil se z toho nějak vytáhnout a to prostě jako nešlo, takže ta firma skončila v insolvenci a do dneška jsem jako z téhle strany těch lidí za lumpa, který si myslí, že jsem ty peníze použil na svůj Mercedes, který mimochodem teda nemám a to jako dopadlo blbě. Já si pamatuju těch 21, když prostě někdo se rozhodoval něco stavět, ty ceny těch materiálů, ty byly úplně šílený, že jo? Ale vlastně my jsme měli smlouvy s investorama postavený tak, že cena byla jako konečná, bez ohledu na to, co se děje na trhu. Jo? Protože za 15 let, v tu dobu, co jsem byl na trhu, tak se to zdražilo třeba o 4%, a to už bylo úplně maximum. Jo? A my jsme měli vlastně stavbu URS plus 20%, takže jsme tam měli jako velkou rezervu, aby jsme to jako dostavili díky tomu jménu, co jsem si jako vybudoval. Ale prostě to bylo třeba 40-30% jako zisk z celkové ceny, ale ani tak to prostě nešlo utáhnout. Jo. Takže mám to i na svých stránkách vlastně, protože jako stydím se za to, ale je to věc, kterou jako neschovávám, protože si myslím, že člověk nemůže být jenom úspěšný, že za každým jako úspěšným člověkem stojí nějaký jako problémy a fuck upy, kterým asi musel jako projít. Takže to říkám veřejně, prezentuju to, mám to na stránkách. Prostě měl jsem firmu, která takhle skončila. Jo? Navíc v tu chvíli jsem se potýkal jako s obrovskýma problémy ve Stavariu, který bylo prostě furt v mínusu, furt schánělo investice, furt nějaký dostalo a dostal jsem se do fázy, kde vlastně investoři, kteří tam se mnou byli, tak mě chtěli vyšoupnout a ten startup mi jakoby sebrat a předat někomu jinému. Jo, takže to bylo prostě vyhrožování kriminálkou a různýma jako věcma, které jako jsou neslučitelné jako s dobrým chováním. A bylo to pro mě období teda jako když jsem zvládnul tohle, tak teď, když se dějou jako těžké věci, tak jako to se tomu vlastně jenom směju, no. Období temna.
No, bylo to fakt jako brutální. Jo. Navíc v tom roce, když to vypadalo jako na krach, tak první manželka vlastně ode mě odešla i s 2 dětma, našla si, zamilovala se někde jinde a já zůstal sám před krachem a jako naprosto zoufalej. Jo, A ale byla to dobrá startovací pozice pro to se vytáhnout jako vejš a vlastně to jako zvládnout. I dobrá motivace kvůli dětem a všem těm jako věcem okolo. No. Hele, já si vlastně neumím představit, co by se jako v životě muselo stát, jo, protože na kriminálku jsem taky chodil, taky tam na mě byly nějaký jako právě kvůli té insolvenci jako vyšetřování. Když se to týkalo mojí stávající partnerky, tak to z toho byla jako vyřízená. Říkám, hele, ale my jsme nic neprovedli. To, že si někdo myslí, že jo, tak jako to se stát může, že jo, tak prostě vypovíme, řekneme, co jak bylo a uvidí, že to bude dobrý. No, bylo, jo, jenže to trvá prostě 2 roky. A ty 2 roky žiješ jako v nejistotě, je to jako velice nepříjemný, ale já jsem se s tím prostě pak naučil žít, no, jako vždycky si někdo myslí, že děláš něco špatně a že jsi špatnej a nikdy se nezavděčíš všem a vždycky se najde nějaký člověk, který si myslí opak a je to velice těžká pozice, ale dá se to jako přežít. A když přežiješ tohle, tak tě pak fakt už moc věcí jako nepřekvapí. No. hele, no a my jsme tady několikrát zmínili to Stavario. A Mhm. ono, ty si ho teda zakládal už, já jsem se dočetla v roce 2018. A dnes Mhm. to používá skoro 40 000 uživatelů. 100 000 už v Česku. No a to vlastně, takže to Stavario vznikalo, když jsem měla vlastně tu stavební firmu, jestli to chápu správně. Jo. A úplně původně teda, co byla ta tvoje motivace nebo ten hlavní impuls, co tě vedlo k tomu vytvoření Stavaria? Ale byly tak nějak jako 2, jo. Jedna bylo ten Jablotron, jo, který byl jako technologicky už tenkrát vyspělej, ale nezvládal některé věci, které já jsem potřeboval. Jo. Tak to byla taková první motivace. A druhá motivace bylo, že jsme všichni strašně kradli. A když jsem jako přišel na to, že to je špatně, tak jsem s tím nedokázal nic jako udělat. Jo. Protože když si v 19 jako přijdeš na stavbu a všichni tam kradou, tak ti to přijde jako normální a vlastně si to jako v hlavě obhájíš. Jo. Přesně si řekneš, ty já tady jdu jak debil a šéf jezdí v Mercedesu. Jo. Tak proč bych těm klukům nedopsal hodiny a proč bychom se o ty hodiny jako nerozdělili? Protože já jsem ten, který to kontroluje. Jo. A tohle dělali jako naprosto všichni. I když byli v rodinné firmě zaměstnaný kamarádi a příbuzní, tak prostě to fakt dělali všichni. A jestli to byla malá firma, střední korporát, rodinná firma, ty strejdové, prostě bylo to úplně jedno. A ve chvíli, kdy už jsem si vyzkoušel víc těch pozic a pochopil jsem jako to myšlení těch lidí, tak jsem s tím chtěl jako přestat. Jo? Že, jako, ani zloděj podle mě jako si myslí, že není zloděj, jo? Protože si to v hlavě obhájí prostě nějak. Jo? A když jsem k tomu došel, teda, že už by se to jako dít nemělo a přestal jsem lidem jako takhle dopisovat hodiny a vlastně okrádat tu firmu, tak mě normálně vyhodili. Protože prostě, když přišlo 20 lidí, kterým dokud jsem jim dopisoval hodiny, jak jsme byli všichni kámoši. Když jsem jim ty hodiny přestal dopisovat, tak začali chodit za ředitelem a říkali, že jsem prostě začal fetovat, nebo že prostě nedělám svoji práci dobře a prostě když takhle přišlo 20 lidí a stěžovalo si na jednoho, tak ten ředitel mi prostě jako nevěřil a vyhodil mě. Jo, tak jsem si říkal prostě, hele, já prostě vymyslím nějaký software, protože pak v druhé firmě, kam jsem šel potom, to byla ta poslední, která mě nutila asfaltovat v těchto teplotách, tak už jsem tam začal jako automatizovat ty Excely a další věci a setkával jsem se SAPem a s různými jako softwarama, ale to bylo prostě peklo, jo, to bylo tak složitý a nastavilo se to tak složitě, že spotřebovala prostě firmu, která se ti o to stará, stála to 100 000 a umělo to schvalovat faktury. Jo, to jsem si říkal, no tak ty bláho, teď jako to musí jít nebo to brzo půjde. Takže když jsem s tím začal, tak všichni, no to prostě nepůjde, lidi nemají telefon, na stavbě to neumějí, to je prostě blbý. Ale já jsem si vždycky říkal, no jasně, tak teď ne, ale já dělám něco, co jako bude brzo použitelný. No, tak jsem vlastně začal s tou docházkou, pak se to na to začalo jako nabalovat. Docházka, stavební deník, úkoly, evidence majetku, evidence skladu, reporty a jako další věci. A stal se z toho vlastně velký software, ale furt maličkej v porovnání jako s jinýma. Jo. Navíc jsme byli první, kteří řekli, my nechceme software, kam manažer všechno píše a zapisuje. Ten na to nemá čas, ten to nedělá.
My chceme software, který má mobil v kapse každý jeden řemeslník i s tím krumpáčem a lopatou a má tam aplikaci se 4 ikonama, na který když klikne, tak se to stane. Tak přijde do práce, tak udělá úkol, tak udělá fotku a všechno se to jako automatizuje a vyplní. Jo? Takže jsem začal dávat dohromady nějaký ekosystém automatizace, aby prostě se sbíraly data těm jednotlivcům, kterým to trvá vteřiny a připravovalo to data a šetřilo to ty hodiny tomu nadřízenému, což se dneska už vlastně jako stalo. No. To mně přijde, to i četla, že vlastně jedno s tvým hlavním motem je vlastně ty věci zjednodušovat. Takže ano, jednoduchost to je taky moje hlavní moto. Je to vlastně jeden z pilířů firmy a v tomhle mi jako brutálně pomohl Martin Hausenblas, protože to byl pár let můj mentor, s kterým jsme se občas jako sešli. Dneska už mi pomáhá trošku víc, protože i trošku zainvestoval do té firmy, ale on vždycky říkal prostě, hele, když jsme vytvářeli Liftago nebo Malfiny nebo cokoliv, tak jsme se vždycky drželi tou jednoduchostí. Jo? Prostě ne funkce přidávat, ale umění je funkce ubírat. A aby to furt fungovalo stejně. Jo? Takže na tomhle principu jsme Stavario vlastně nějakým způsobem jako postavili. No. Takže asi tím cílem bylo jako nebudovat nějakou velkou technologickou firmu nebo jakoby appku, ale fakt vlastně asi zjednodušovat ty procesy na té stavbě. Jo, protože i já jsem se chtěl jako věnovat té stavbě a ne tomu papírování. Jo, jako upřímně, kdo má rád stavební deník, jako nikdo. Nezažil jsem člověka, který by jako měl rád a jdu ho vyrábět. Jo. Takže... A pravidelně poctivě vyplňoval, nebo psal teda. Já znám možná jednoho takového. Jo. Fakt znám jednoho z 90 stavbyvedoucích, který byl nějaký divný a prostě psal ho každý den. Jo, jinak jako všichni to děláme neradi. Takže já vlastně jsem se snažil i tu práci si jako ulehčit a nedělat jí. Jo. Jsem od přírody línej a pokud věřím v to, že může někdo něco dělat za mě, tak se snažím, aby to udělal. A teda, když se vrátím trošku jakoby na začátek toho budování toho Stavaria, ale ty jsi zmínil, že to asi bylo hodně na vás vlastně ten Jablotron, ale měl jsi nápad. Jaký byly ty tvoje první kroky? Jako bylo to jako IT vývoj, nebo to byly klienti, nebo financování? Pamatuješ si to? Seděl jsi sám doma? Nebo jo. Financování mě ani jako nenapadlo, jo, ale chodil jsem za kámošema, ty měli jako vývojovou firmu, dělali webovky, tak jsem to s nima probíral. Ty jsi mě samozřejmě taky jako odrazovali. A to víc mě to jako motivovalo, že chceš mezi těma kámošema jako ukázat, že se spletli. Jo, takže jsem to s nima probíral, ty vždycky říkali takový ty negativa, a pak jsem to řešil u sebe ve firmě, testoval jsem to na svých lidech a vlastně byl primárně ten vývoj. Jo. V jednu chvíli jsem trošku jako zabloudil do toho, že jsem se furt snažil dát dohromady nějaký dokonalý produkt a pak ho pustit na trh. Tady mě Martin tenkrát zase zastavil a říkal, hele, prostě vylez z garáže, ty musíš prodávat ještě, co nemáš, ověřit to na trhu a pak teprve jako zjišťovat a dodělat to. A pak udělat všechno pro to, aby si dodal, co si slíbil, ale nejdřív běž a prodávej to. Tak jsme jako začali, docela se to jako chytlo, trvalo to, proto jsem furt jako brousil ve 2 firmách, takže musel jsem v jedné vydělávat, aby druhá nějak fungovala. No a vlastně pak jsem se účastnil různých takových těch akceleračních programů, to tenkrát začínalo. Jo? Tam jsme se jako učili, jak podnikat, jak dělat marketing, co je marketing, obsahový, výkonnostní a vlastně jako ti zadarmo předávali tyhle ty zkušenosti. Dneska i CUK sídlí v centru města, má vybavený moderní kanceláře. Příští rok se začíná stavit za 1,5 miliardy prostě inovační hub Ústeckého kraje. Bude tam i CUK a už je to úplně jako někde jinde. Takže až tam jsem zjistil, že můžeš mít nějakýho jako investora, jo? Že ti někdo může dát prachy za podíl ve firmě a že to je vlastně lepší, když ti dá prachy, než když to děláš sám, protože ti dá zkušenosti, dá ti peníze, zrychlí to všechno, takže tvých 90%, když mu 10 dáš, tak má větší hodnotu než tvých 100 předtím. Jo? Takže tenhle princip taky, jako byl jsem hloupej dělník, jo? Sice mám střední školu, aspoň střední školu, ale to měl už tenkrát kdo, jo. Takže jako vzdělat se bylo pro mě až jako tou praxí, jak na té stavbě, tak v tom vedení těch firm, tak potom v tom managementu a v té startupové scéně. No. Ty akcelerační programy byly fakt jako už tenkrát velice přínosný. Natož dneska, když už to má jako vychytaný. Jo. Sám vlastně chodím s nějakým projektem Podnikni to, kdy mám vždycky jednou za kvartál 6 lekcí, kdy místní podnikatele jim předávám nějak zkušenosti a mentoruju je, aby začali podnikat jako bez rizika. Jo? Je na to jako nějaká prezentace, tak jako úspěšný člověk prostě se snažím jim to jako nějakým způsobem taky předat.
A když jsi poprvé řekl, že Stavario už není startup, ale firma, teda jestli už je to firma, ne Ne, startup. není to firma, není to firma. Sice už jsme konečně po těch letech jako v černých číslech a začínáme splácet nějaké půjčky a generujeme nějaký jako dobrý zisk už, ale to jako není dlouho, ale tím, jak furt inovujeme, tak se furt považujeme za startup. Jo. Jo? Prostě máme tady už některé projekty hotový, dokonce si troufám říct, že vlastně máme projekt, který už je hotový, my už ho používáme, ale bojíme se ho dát na trh, protože je to oproti tomu, co používají lidi teď, ty papíry a papírový deník a Excel, tak to, co jsme vyvinuli, je vesmírná loď, která prostě doletí na Mars. Jo? A hele, no tak jako dneska se točí všechno kolem umělé inteligence, že jo? Takže ty si tam nahraješ svůj projekt, svoje data a celý systém už ovládáš jenom hlasem. Takže jedeš v autě, řekneš, napiš mi stavební deník, zapiš počasí, udělej tohle, tamto, vyplň ho, potvrď ho a vyvolej podpis, já to podepíšu. A vlastně jenom slovně jako ovládáš celý systém, který ovládá od docházky po majetek po úplně všechno. Navíc to přečte všechnu tvoji dokumentaci, čte to technologie a další věci, takže s ním můžeš komunikovat, ptát se ho. Je to fakt jako úžasný projekt, podle mě, který možná změní jako vnímání toho vedení a toho stavebního deníku. No. A jako dneska ti umělá inteligence z fotky napíše, co tam děláš, to byl taky náš projekt před rokem, konkurence to tenkrát jako strašně schodila, že je to úplně zbytečný, že je to k ničemu. Za rok to vydali taky. A teď vlastně jsme přišli jako s tímhletím, tak jsem velice zvědavý, jak na to jako ten trh zareaguje. No. Vlastně nenabízíme to každému, začínáme jenom prostě s pár firmama, uvidíme, jak to jako dopadne, jestli na to trh bude připravený. Jo. Už jako v historii se ukázalo plno jako startupů technologií, ať jako fyzických nebo technologických, který byli jako na špičce a neuspěli, protože přišli jako ve špatnou dobu. Takže i třeba vlastně jakoby to Stavario v té podobě, v jaký je teďka. Dokážeš říct, co byla nějaká tvoje největší iluze, se kterou si do toho Stavaria vstupoval, kterou vám pak ta realita rychle jako zbourala? Hele, asi když jsem si na začátku řekl, že Stavario je jako pro každýho, že ho koupí každý. Mhm. Jo, až pak jsem jako pochopil, že existují firmy, které dají přednost zavedený značce, firmy, které ty procesy nechtějí řešit. Jo, byly firmy, které vydělávaly tolik, že jim vlastně mi řekli, hlavně úplně jedno, co se tady děje, hlavně, že mám peníze na účtu. Jo, a vůbec jako netušili, jak ta firma funguje ani. Jo, prostě řekli, hele, ale my generujeme takový zisk, že jestli tady kradou nebo se něco děje, nám je to vlastně úplně jedno. No, takže nějaký takovýhle iluze jako určitě v tom, že to jako použije a potřebuje každý. Ono to tak jako je, ale ne každému to prostě úspěšně jako prodáš. No. Ale jinak jako všechny ty věci, co jsme tam jako navrhli, tak se ukázaly jako potřebný, jako že ty lidi prostě ty problémy reálně řeší. Jo. Že já nejsem softwarový vývojář, já nejsem manažer, já jsem prostě stavař, který přišel a řekl, hele, mám tyhle problémy a dokázal se zmanagovat lidi kolem sebe, který jako to dali dohromady. Jo. Teď už teda na začátku jsem na to samozřejmě sám, ale prostě jo, tím, že jsem s těma lidma fakt strávil v těch zakouřených budkách prostě stovky, možná tisíce hodin, poslouchal ty jejich jako příběhy a věci, tak když to potom přeneseš do toho softwaru, tak to je to nejlepší, co jako se podle mě může stát, když je to něco, co vznikne vlastně takhle jako z praxe. Jak se podle tebe teda mění jakoby ta role toho stavebního technického dozoru v té dnešní době digitalizace? No, já doufám, že tím, že přejde do onlineu, ale dneska už naštěstí jako dokážou i ty starší dozoři používat ten YouTube a všechny ty návody a videa a technologie, takže i ta jejich kvalifikace se jako zlepšuje. Jo? Stačí se fakt tomu věnovat jeden večer, podívat se, co se dělá na stavbě a co se tam bude dělat. A jako nemůžeš toho moc jako poplíct. No. Jde o to být jenom zájem a podívat se. Já tam furt nevidím nic jako extra složitýho. No. A my jsme na začátku říkali, jak ty vlastně z fotek dokážeš hodně jakoby věcí už jakoby vyčíst, ale myslím si, že bez toho, aniž bys měl tolik let jakoby praxe opravdu z té stavby, jestli bys byl toho schopný, jestli i prostě i ty mladí lidi, kteří třeba Hele, teď prostě s tím začínají. Ale když vidím ty technologie, když hodíš fotky do umělé inteligence a řekneš, hele, co tam může být za chyby, on ti vyjede 5 chyb, co se může stát a ty si je najdeš.
pak ji budeš hledat na těch fotkách, tak jako nemusíš být chytrej. Jo, jenom prostě musíš podle mě jako chtít, jo, takže i ta praxe se dá jako nahradit, když jako to budeš se tomu věnovat. A díky té umělé inteligenci prostě ona jako všechny ty věci zná líp kolikrát než já, i ten deník píše 10krát líp než já. Jo, a to dělám 25 let, nebo 23, nebo něco takového, jo. Tak prostě s tou umělou inteligencí a s fotkama a s návodama toho je plný internet. Fakt si myslím, že už dneska nepotřebuješ prostě 20 let být na stavbách, aby si tohle viděl. Jo, ale nenahradíš toho mediátora, nenahradíš tu zkušenost toho, co se může stát a proč se to děje. Jo? A třeba i takový příklady, kdy si najmeš 2 firmy, elektrikáře a sádrokartonáře, tak to by prostě nedojde a nikde v žádném návodu nenajdeš, že elektrikář potom propíchá ten parotěz tomu sádrokartonáři a pak to ztratí tu funkci, že jo. To ti nedojde, to nevíš, to prostě musíš zažít a musí ti to někdo takhle jako posrat, abys to věděla, protože tohle se jako nikde nepíše. No. Jestli se vlastně jak pak důležitější, nebo jestli bude důležitější ta technická odbornost nebo schopnost manažovat ty data a informace. Hele, já si myslím, že ty data a informace, no, že ta umělá inteligence nás za rok prostě překvapí, co všechno zvládne jako nahradit a my nebudeme muset být prostě tak chytrý a nebudeme muset mít takovou praxi, protože tu praxi od někoho jako skopírujeme. Jo, ve chvíli, i kdy my to začínáme řešit online, tak vzniká nějaká databáze záznamů, problémů, který řešíme a dalších věcí. Takže až ten problém třeba ve Stavario vyřeší dostatečný počet lidí a bude to zaevidovaný, tak už to dokáže upozorňovat i na ty věci z praxe těch konkrétních lidí. Jo? Teď je to o tom, že to nikdo nikam nepíše a neříká tady ty problémy, ale ve chvíli, kdy my vytvoříme ten online dozor a ta umělá inteligence se bude učit z těch našich dat, tak vlastně dokážeme nahradit v tom i tu praxi tady těch jako lidí, kteří ji vlastně mají. Vy, nebo vy, teda Stavario, při uchovává data ze staveb, a tak jak řešíte ochranu dat ze staveb, nebo jestli je to téma pro investory? No, jakou ochranu? Aby to jako nikdo nezneužil, aby to nikdo neukradl, nebo aby Aby ty data nešly k nějaký třetí straně. No hele, nejdou. Nebo tak my máme v podmínkách, že my je využít můžeme. Můžeme je někomu poskytnout anonymně. Jo? To znamená, že můžeme říct, že máme stavbu, kde jsou potřeba cihly, ať nám je jako dodají. Ale nesmíme říct, že Franta Omáčka potřebuje cihly na téhle stavbě. Jo, jedeme klasicky jako na serverech Microsoftu, Azure, máme zabezpečení, aby stav nikdo jako nedostal, aby to nebylo napadnutelné a podobně. Jo, takže data jsou před cizíma naprosto v bezpečí. Ale my je používáme pro umělou inteligenci, která se jako učí, která se učí od firm, které fungují dobře a přenáší to na další firmy, aby ty procesy byly jako co nejlepší pro všechny a nejenom pro Strabag, který podobný systémy používá roky, tak se snažíme ten princip jako toho fungování přenést i na ty malý a vlastně jim to jako cenově umožnit. Jo, takže to je jedna věc, k čemu ty data třeba používáme my. Další věc je, že díky těm datům my víme, co se děje v celé republice. Jo, máme desítky tisíc jako proběhlých a rozběhlých staveb a z toho už dokážeš jako vyhodnotit hodně. Takže víme, kolik se prodá letos cihel Poroterm 30 Perodrážka, nebo kolik Helus, protože lidi první, co udělají, tak založí projekt a vloží tam projektovou dokumentaci. Umělá inteligence ji přečte a řekne nám potřeby těch lidí. Díky tomu, že tam je skladový systém, tak my víme, co mají firmy na skladech a firmy si můžou vybrat, jestli ty data chtějí sdílený. To znamená, že když Franta bude v Teplicích stavět rodinný dům s cihlou Poroterm a firmě XY o 20 kilometrů dál tyhle cihly zbyly na skladě, tak ta umělá inteligence je propojí a řekne jim, že by se mohli zbavit skladových zásob a tomu člověku nabídne, že by si je mohl od nich koupit, že jsou za lepší cenu než u výrobce. Vlastně snažíme se rozběhnout nějakou takovou jako cirkulární ekonomiku mezi firmama, protože na těch skladech těch firm leží opravdu jako miliardy v materiálech, co ty firmy neumějí znova zužitkovat a nebo prodat. Takže to na skladech jenom přesunujou a pak vyhazujou. Jo, tak to je další princip. Pak třeba máme zaevidováno ve Staváriu dneska asi 80 000 stavebních strojů,
To znamená, že když mají interní půjčovnu, tak můžou svůj majetek nabídnout i externě. To znamená, když hledám bagr nebo vrtačku, tak se podívám do Stavario a vidím tam podle mapy, která firma jí má zóna k dispozici a může mi ji půjčit, abych nemusel prostě do velké půjčovny nebo to někde jako hledat. Jo, navíc ta umělá inteligence ví, že ty stroje budeš potřebovat, tak ti je vlastně jako doporučuje, protože ten dům je jako jednoduchý. Základy, zdi, střecha, vnitřek. Takže víš, co kdy se bude dělat. Zároveň víš, kolik lidí tam pracuje, tak odhadneš časový harmonogram, kdy co tomu člověku nabídnout, co bude jako potřebovat. Takže když vždycky mluvíme Stavario, tak není to stavební deník. Stavario je cirkulární ekonomika, Stavario je evidence docházky, Stavario je evidence majetku, Stavario je půjčovna. Stavario vlastně je a bude všechno, co pro tu stavbu potřebuješ. Jo, momentálně jsme vyvinuli velice dobrý software, nebo asi nejlepší software na trhu pro CDE, rozdílený datový prostředí, který je integrovaný přímo do Stavario a dokážeme ho dodat jako komukoliv za poloviční cenu stávajícího řešení. Takže snažíme se jako ten systém rozšířit, ale zároveň ho furt držet tak jednoduchý, aby ho prostě zvládnul používat franta, štafle, sádrokartonář na stavbě. Mně přijde, že tím, že se s tím Stavariem začalo vlastně takhle docela brzo před těma 8 lety, tak i vlastně teďka máš přístup ke spoustě už informací a je vlastně možný. Tak já trošku přeskočím, kde vidíš tu budoucnost pro Stavario. Ale myslím si, že to bude prostě jenom hlasový asistent. Myslím si, že jako, celkově si myslím, že lidi nebudou používat telefony způsobem, jakým jsme jako zvyklí. Stejně tak, jako naše generace nepoužívala telefony jako naše rodiče. A teď se to jako strašně všechno zrychluje. Takže já věřím tomu, že brzo Stavario, všechny ostatní aplikace bude jenom jedna obrazovka a budeme jenom mluvit s někým, budeme po něm něco chtít a ono se to jako bude samo dít. Jo, přesně to, s čím teď jako přicházíme a zároveň vlastně umožňujeme lidem, nebo teď zhruba za měsíc to půjde ven, kdy umožníme lidem jako z velké části si customizovat to jejich prostředí. Jo, to znamená, že ty napíšeš do AI, hele, mě tady chybí tohle tlačítko. Tak jo, tam AI prostě přidá. Mně chybí tahle funkce, jo? Nebo já bych chtěl dispatching, já bych potřeboval řešit dopravu. Tak to tam napíšeš a AI to za tebe vytvoří, my ti to naprogramujeme a za týden to můžeš používat za pár desítek tisíc a ne milionů, jak jsme byli jako zvyklí. Jo? Takže já věřím tomu, že ten software SaaSovej jako takovej, který dneska je, tak věřím, že umře a věřím, že vzniknou buď to mikrosystémy, anebo takový ty hlavní, co budou umožňovat jako vysokou míru té customizace. A ty zmínil úplně docela nějakou dobu zpátky, že je otázka vlastně, kdy jako načasovat zveřejňování nějakých těch možností těch softwarů. To je jako jedna věc. Je pak ještě něco jiného, co tebe vlastně nějak jakoby brzdí, aby se Stavario rozvíjelo rychleji, nebo... Ale tak jako určitě to jsou finance. Jo? Já si dokážu představit, že bychom mohli být rychlejší, kdybychom měli za sebou větší jako budget. Myslím si, že by to mohlo být mezinárodní víc. Jo? To už jako je v několika zemích Evropy, ale myslím si, že kdyby ten budget nás jako nebrzdil, že my jsme se dokázali jako rozrůstat mnohem rychlejc a pak samozřejmě, no to je asi všechno, že technologické omezení už dneska jako nejsou, jak softwarový, tak hardwarový, prostě co si vymyslíš, co prostě dokážeš, jo, jako chystáme se lítat na Mars, takže vyřešit jako píchačky na stavbu nebo cokoliv, co si představíš, jako je dětská hra, že jo. Takže tam ty omezení nejsou, ale samozřejmě my jako sbíráme malý a střední stavební firmy, nemáme tam žádný, nebo máme tam Brno, Prahu, Metrostav na pár zakázkách, jo, různý jako velký korporáty, ale nevydělali jsme na nich ještě ty miliony, co jako ostatní softwary, takže určitě nás brzdí jako peníze a pak samozřejmě ty jako investoři, partneři, který jako ten segment tolik nechápou a drží to jako v tom rámci jako už běžný firmy, jo, bojí se pracovat se startupem, bojí se riskovat, bojí se rychle jako růst, takže
jim to jako vysvětlovat, co jako v tom segmentu funguje, tak je to taková jako brzda. Ale nemyslím si, že to je úplně špatně. Jo? Nemůžeme prostě rozhazovat úplně všechno a pustit se úplně do všeho. Jo? Jenom je to prostě jako určitý jako přibrždění. A nejde to špatně. Jo? Když spadneš v malé rychlosti, určitě to je lepší, než když spadneš jako v nějaký vysoký. Ale pro mě to jako brzda je. Jo? Tyhle ty dva segmenty. No. Jak se nakousnul vlastně jakoby tu implementaci v těch firmách, tak co myslíš, že je jakoby tou největší bariérou jako zavádění těch nových technologií, když to vidíš? Je to jakoby ten lidský faktor, že se bojí nebo bojí? Hele, technologicky tam není, jo. Mě vždycky říkají ty šéfové, že ty chlapi to nezvládnou, jo? Že mají takový specifický zaměstnance. A to mi říká úplně každý. Jo? A všichni mají úplně stejný. Všude to je prostě Ukrajinec nebo Čech nebo Rumun, Filipínec, je to úplně jedno, to jsou prostě lidi, jo. Pro mě to jsou lidi, já v tom nevidím nic jiného, jo. A všichni z nich mají v kapse telefon, všichni z nich mají doma televizi. Měla si dneska koupit televizi, to už prostě chytrá televize, to už jako není 1, 2, 3 a přepnout programy, to už jsou aplikace, to už musíš používat. Volají vnoučatům, volají na Ukrajinu, prostě ty technologie jako používají furt, takže tohle už tak jako překážka není. Ale obrovská překážka je prostě ta transparentnost, že všichni vidí všechno, nebo jako můžou, samozřejmě tam jsou nějaký logy, oprávnění a tak dále, ale to je u těch manažerů, jo, že jako najednou bude vidět jejich práce víc, než jenom, že to říkají, ale už to někdo uvidí. Ten deník už musí psát každý den, protože už ho prostě nedopíšeš, už je to vidět, když ho podepíšeš taky. A pak samozřejmě ty konkrétní lidi na těch stavbách mají problém s tou docházkou, protože jsme jim zablokovali jejich šedou ekonomiku. Takže na tom docházkovém systému je fotka, GPS, čas a oni musí být na té stavbě. Takže doby, kdy si fakturoval 10 Ukrajinců a měl si jich na stavbě 5 a 5 si jako rozdělil s tím bosem, jsou prostě pryč. Takže to je tam největší překážka úplně ze všech. Jo? To je, když si to spočítáš, když máš třeba na stavbě 20 lidí, to je krát 21 pracovních dní. A když si každý dopíše půl hodiny ráno a půl hodiny odpoledne, tak je to 1 hodina. Když to vynásobíš 350 korunama, což je jako běžná mzda jako s nákladama, tak seš na 150 tisících měsíčně. Jo? A to je hodina denně u každýho. Jo? Teď si vem, že jsi tam 5 lidí dopsala a každý mu dopsala hodinu 2 denně a o víkendu třeba celý den. To jsou jako 100 000 měsíčně u 20 lidí, o kterých firma jako přichází, ale zároveň co ty lidi jako mají. Jo? A oni často ty majitele firem tohle i jako vědí, že se to děje, ale neměli nástroj, jak tomu zamezit. Já jsem byl zatím mým šéfem v první práci a říkal jsem mu, pane Adam, já se jako stydím za to, jak jsem tady pracoval a prostě chtěl bych vám to říct a jako všechno jsem to řekl a řekl jsem, hele, já bych to rád nějak jako kompenzoval, prostě tady máte ten software a aspoň uvidíte, co se u vás ve firmě jako i dneska děje, protože já ty kluky furt znám a furt tady pracujou a vím, že se to děje, tak prostě to vyzkoušejte, zaveďte to. Jo? A on říkal, hele, já tohle všechno vím, já s tím prostě pracuju. Proč myslíš, že jste všichni brali prostě jako stavby vedoucí 15 000 měsíčně? Protože jsem věděl, že dalších 50 si tady vezmete někde jinde. Jo, ale prostě to je špatně. Jo. Já jsem bral 15 000 měsíčně, jsem měl výplatu. To byla moje první výplata v 19 a už je to dlouho, už to 20 let, ale bylo to i tenkrát málo, jako jo. Nebylo to jako hodně. Takže bylo to málo, pak jsem si vydělal 50 okolo na tom, co jsem jako prováděl. Ale stejně jsem chodil a všude jsem vyprávěl, jaký je můj šéf šmejt, že mám jenom 15 000. Jo, a navíc ty peníze, které jsem jako lehce nabil, tak jsem je utratil za úplný pitomosti. Jo. Já jsem šel na diskotéku a rozházel jsem tam 30 000, abych vypadal jako dobře. Jo. Ve finále mi z toho nic nezbylo. Všechny 4kolky, auta, za úplatky, všechno zmizelo jako pára. Jo. Takže ještě tam byla taková ta špatná moje nálada, ta vnitřní karma toho šéfa, který to stejně věděl a mě, který říkal, jak je šéf špatný, že jenom jezdí Mercedesem a neplatí. Jo, takže to je velká překážka, no, prostě hlavně ta docházka. A to bylo fakt jako malá firma, tady Duchcov, lokální, Klement už je poměrně velká firma, Rederfalge, ty zkrachovali už teda
Metal Quattro, jo, taky 200 lidí prostě zaměstnaných. To byly poměrně velké firmy. První izolační, dělal úplně všude. Jo. Další firma, první izolační Alfa, tady Teplická, s tím ředitelem se dneska občas potkávám. Ten zase, to byla zase třeba jeho chyba. Jo. Ty si nakoupila materiál na stavbu na fasádu, tam se dělaly jenom fasády. Jsme zateplili tady půlku mostu. A objednala si nějaké množství podle spotřeby a zbylo ti 20 kýblů. Tak si vzala, vrátila si na sklad a šéf přišel a nadával ti, že neumíš počítat, že to zbylo. Ale já říkám, ale šéfe, my jsme jako dodrželi rozpočet, jako tam ještě rezerva 5%, furt jste 5% vydělal. No ale mohl jsem vydělat 10, kdybyste uměli počítat a objednávali dobře. Říkám, dobře, tak jo. Tak na příští stavbě bylo 20 kýblů, tak jsem je odvez domů, udělal jsem si fasádu na chalupě a zakázka vydělala 5%, co měla a všichni jsme byli strašně spokojení, jo. Jo. Ale prostě z toho prostředí jsem fakt chtěl už jako ven, no. Už to jako nešlo. A takhle, jak to teda popisuješ, tak kdo je teda zákazník, který to Stavario chce používat? Který ty Ale firmy? Nebo kdo je váš teda typický jenom, zákazník? jenom ten majitel firmy, jo. Všichni ty ostatní tam jako mají nějaký šedý věci a nepotřebuji, aby to bylo vidět. Jo, proto ani nemíříme na velký korporáty, jo, Metrostav, Skanska, prostě, protože tam jako ty srdcaři úplně jako nejsou, jo, který jako by to chtěli zprůhlednit nebo fungovat. Prostě tam začnou ty softwary používat, až když to dostanou nařízený. Jo. A já už od začátku jsem si vybral ty malý a střední z tohohle důvodu, že prostě od poptávky do uzavření to trvalo 20 dní a ne 2 roky, takže to byly jako rychlejší peníze. A za druhý, jako to je kvůli té jako cirkulární ekonomice a tomu jako marketplaceu, který chceme vytvořit, kdy jsem už od začátku jako věděl, že nechci prodávat software, jako já chci, aby Stavario bylo zadarmo, aby prostě firmy rostly a chci až monetizovat ty jejich data. To znamená nabízet jim ty zboží a služby, které budou potřebovat. Jo? A to u velkého korporátu neuděláš, protože ten, když kopne do země, tak už většinou má 80% věcí jako vysoutěžených. Malá a střední firma ta to často hledá, až když začne. Jo, oni to samozřejmě poptají v průběhu rozpočtu, ale to už pak není aktuální, když to vyhrajou a znova to pak jako schánějí, že jo. Takže já bych fakt, mým cílem je, aby Stavario bylo prostě do několika měsíců, investoři si myslí, že let, aby bylo prostě zadarmo a vydělávali jsme úplně jako v jiném segmentu. Zajímavý. A já jsem teda viděla, ale ty jsi to i nakousnul, že vlastně máte klienty nebo zákazníky i v jiných zemích, že Stavario je v několika jazycích. Takže expandujete. No, pomalu. Jo, je to takový, jako vždycky zbyde nějaká kačka, tak ji zainvestujeme, ona se vrátí, tak zase pošlem další, ale jako mezinárodní expanze není prostě jako legrace. Jo. My jsme se 2krát spálili a jednou jsme to zkoušeli s malýma penězma, ale v Anglii. Tam jsme ale zjistili, že když jsme tam měli marketing, že lidi kradou a že dopisují hodiny, tak se na nás koukali úplně divně. Ale zjistili jsme, že zase naopak oni třeba docházku potřebují k tomu, aby měli přehled o bezpečnosti na stavbě. Jo, to znamená, víme, že jsou na stavbě, víme, že odešli, víme, že zapnout alarm, víme, že tam nikdo neumřel. Jo, takže na západě vlastně jsme tam přišli s tou naší strategií a absolutně nás jako pohřbila. Jo. Pak jsme přišli do Polska, kde jsme měli prostě milion a půl jako na expanzi a to je strašně málo. Jo, prostě ty potřebuješ ten trh v jednu chvíli fakt jako zahltit, vytvořit tam prostě odborné články, laické články, potřebuješ prostě být v časopisech a potřebuješ jako lidem vysvětlit, o co vlastně jde, protože tohle software pro ty firmy jako v podstatě jako neexistuje. Jo? To je nějaký ERPčko, ale ty firmy ho v životě nepoužívaly, měli deník, měli šichtovnici, měli prostě jiné věci a vlastně nevědí, co potřebujou. Jo? Takže jak jim to chceš prodat? Ty nejdřív musíš edukovat to prostředí, aby vlastně vědělo, co potřebuje, protože oni to nevědí. Jo? Takže třeba 1,5 milionu na expanzi je strašně málo a vzít prostě něco za málo peněz prostě nezafungovalo. No. Jo, a zase našetřit prostě těch 5 milionů, co potřebuješ na tu expanzi, je jako náročný. No. S těma všema inovacemi, co se jako snažíme dělat, to fakt není jednoduchý. No. Já musím říct, jakoby mě Stavario už nějakou dobu prostě vždycky se mi ukazovalo na LinkedInu a jakoby vizuál a marketing
Já jsem si řekl, že vlastně zkusíme takovou jako negativní motivaci, jo? Protože negativní motivace je prostě taky motivace a často bývá jako ta lepší. Jo? Takže dát tam hezkou holku, která se slíká, jak postupně používáš Stavario, mi přišlo jako divný, jo? Nebo že to dělá každý. Tak jsem si říkal, no tak začneme s nahým Pepou, který se postupně oblíká. A dokud jako nezačneš používat Stavario pořádně, tak tam bude Pepa nahej, polonahej, jo. Zároveň jako mám běžnou postavu nějakého stavaře, jo? Nejsem žádný vysportovaný svalovec, takže předpokládám, že se se mnou plno stavařů jako stotožní, jo. A máme to nasazený třeba měsíc a ty výsledky jsou jako zajímavý. Jo, to opravdu ten onboarding, který vždycky, když otevřeš aplikaci a na tebe skočí, tak ho zavřeš, tak u nás dokončuje nějakých 80% uživatelů, což je jako naprosto nad jakýkoliv jako statistiky toho, co by mělo být. No. Ona ta značka je vlastně, nebo mně přijde, že je hodně spojená s tvojí osobou. Že jsi jako i vizuálně jako by vlastně Jo, schválila jo. ty značky. A je to ale taky úmysl, jo, protože všechny softwary jsou jako strašně anonymní. Jo, vlastně je to nějaká firma, je to nějaký název, vlastně nikdy tam nefiguruje žádný konkrétní člověk se svým příběhem, když tak nějaká jako maketa nějakého stavaře. Takže já si opravdu zakládám, navíc je to jako způsob, jak se v té firmě udržet. Takže je to fakt jako postavený na tom mým brandu, příběhu, na té osobnosti a přesto to jako hodně prodáváme. Jo. Majitel je stavař, prostě není to ajťák, nedělal žádný průzkumy, jak vytvořit aplikaci, prostě ji vytvořil na základě praxe, s čímž se zase ty stavaři jako hodně stotožňujou. Jo, je to fakt jako dobrý. Zároveň nejsem člověk, který se nechal zaplatit, aby dělal brand. Nejsem kuchař, který prostě dělá jméno nějaký restauraci, kterou nevybudoval. Jo, jsem prostě stavář, který buduje brand vlastně jako sobě. Se všema těma fuck-upama i dobrýma věcma. A já se ještě zeptám pár otázek, trošku jakoby na tu budoucnost toho stavebnictví. Vidíš nějaký rozdíl jako třeba v přístupu k těm digitálním technologiím jako generačně? Že se to třeba jakoby mění? Hele, já tam se těším na strašně jako dobrý věci, jo? Ale ty lidi se bojí všeho, co jako je nový. Jo? Bojí se učit nové věci, bojí se, co to přinese, že jim to sebere práci, že jim to stíží práci a je to boj, ať je to jakákoliv generace. Jo? A i ty starší to dokážou těm mladým jako znepříjemnit, říct, že to je k ničemu. Jo? Jako i u těch mladých je to jako někdy těžký. No? Tam zase nevidím ty ambice něco jako měnit, jenom čekají, co přijde. Vlastně jako nedokážu jako nějak predikovat nebo to nějak jako utilizovat, jako jaký je nějaký standard. Prostě setkávám se asi se vším, no. Ale myslím si, že nadšenců jako já musí být spousta. Jo. Viděl jsem Štraba, když testoval robotického psa, který má 360 kameru a chodí celý den po stavbě. Jo. Bohužel prostě špatně pracuje s igelitama, takže se tam zamotává. Jo, ale to se postupně jako odstraňuje. To, že se zamotal poprvé, přeci neznamená, že se zamotá za rok znova, jo. Za Prostě měsíc se už nezamotá. přesně, jo. To je jak umělá inteligence, jo. Mě úplně děsí, jak lidi jako si před 2 rokama vyzkoušeli dát umělý inteligence hádanku můj bratranec je můj strejda a strejda tety a kdo jsem já, jo. To prostě neřeknou ani lidi často. A ona odpověděla blbě, jo. A nebo se blbě zeptali a blbě odpověděla. A oni 2 roky se na to nepodívali a říkají, že je blbá, že to neumí, že odpovídá špatně. A přitom dneska už je úplně na jiný úrovni. To je prostě jako i pro mě nepředstavitelný, co to všechno jako zvládá. Jo. Ze mě se stal programátor během 2 týdnů. Jo. Díky a já programuju, teď se podílím na vývoji Stavaria a vůbec nevím, co dělám. Jenom se to prostě děje. Jo. To je až jako děsivý a často se mnou lidi řeší umělou inteligenci, že jim blbě odpověděla na hádanku. To je jako neuvěřitelný. Jo. Takže jsou lidi různý jako budou, ale myslím si, že ta technologie je teď tak vyspělá. Drony, jo, vem si, jako dron dneska zvládne být na stavbě v krabici a nabíjet se a proletět si celou stavbu 5krát denně, aby si ji měl jako zaznamenanou. Ale legislativa to zakazuje, protože prostě nesmíš mít drona, který je autonomní, musíš ho ovládat ovladačem v dosahu. Nesmí jako automaticky někde lítat. Takže ta technologie tady je, funguje, byla by skvělá, protože ti zaznamená 360 prostě celý projekt do BIMu a prostě budeš úplně happy, ale vlastně to nemůžeš používat. Jo? Musíš prostě počkat, než ta legislativa přijde, anebo se na té legislativě nějakým způsobem podílet, aby jako vznikla, že jo.
A která část stavebního procesu si myslíš, že zmizí jako první díky digitalizaci? Zdění. To je spíš kvůli robotizaci, jo? Tam prostě jako to už dneska jako zvládá jako šílené věci a bude to jako rychlý, no. Ale myslím si, že zmizí jako stavební deník, no. Prostě jako když ho budeš moc diktovat, tak ho nebudeš potřebovat a vzniknou jenom nějaký záznamy z toho, co si na stavbě řekl a udělal. Jo, protože vlastně stavební deník je jenom shrnutí toho, co se na stavbě děje. Ale dneska už máme jako jiné možnosti, jak to dění na stavbě jako sledovat a zapisovat a dělat. Ať formou kamer, zvuku, nebo čehokoliv fotek, jo, tak prostě za mě stavební deník jako nemá budoucnost a měl by jako zaniknout, protože to, jak sledovat ten proces, vznikne jako o mnohem víc jako možností. Jo. Dřív bylo těžké jako z fotky rozeznat, aby nějaký program ti napsal, co se děje na fotce, jo, nebo na videu. To prostě nešlo, že jo, 3 roky zpátky. A bylo to nepředstavitelné. Já jsem říkal, že to brzo půjde. Říkal jsem to mýmu technickému řediteli, když u nás začínal. Říkám, hele, Stavario, tady přibývá 15 000 fotek denně. To prostě za chvilku budou miliony fotek. Když ty fotky popíšeme a vezmeme nějaký LLM model, tak prostě dokáže predikovat, co se na těch fotkách děje. Takže vložíš fotku do Stavaria a to Stavario ti napíše, co se na té stavbě dělalo, aby si nemusel ty zápisy dělat, protože každý dělá nerad. A on říká, ty vole, já se v tom vyznám. A to je tak 10 let, než takovouhle technologii někdo vymyslí. Trvalo to asi 1,5 roku a přišlo to, jo. Takže dneska už, když mám tady ty svoje jako představy, tak on už jenom celému tomu týmu nebo novým lidem říká, hele, v pohodě, fakt mu věřte. On prostě co říká, řekl mi asi 5 věcí, které se mu říct, jsou nemožný a 4 už se staly. Hele, a když tě také člověk poslouchá, tak mně přijde, že určitě jako máš vášeň pro to stavebnictví, pro ty jako stavby. Když si představíš nějakého prostě člověka, který teďka se rozhoduje, co chce jakoby dělat, vidíš pořád jakoby smysl v tom, aby lidi šli prostě studovat na průmyslovku, prostě na střední stavařinu, nebo vlastně jako v budoucnu za 10 let už nebude vůbec vlastně potřeba. Hele, já jsem rád, že jsem to udělal, jo. Jestli to potřebují dnešní mladí, jako bojím se, že ne. Já jsem určitě rád, že umím dělat i rukama, jo? Že jsem začal jako ten dělník, že umím nahodit omítky, že umím používat stroje, že prostě vím, protože jako třeba pozice programátora a lidí, kteří studovali programování, tak jsou dneska naprosto v háji. Jo, protože do 3 let prostě programátoři, junioři vymřou a do 5 let vymřou všichni programátoři. Jo. Takže jsem rád, že umím rukama, protože umělá inteligence dneska bude nahrazovat opravdu strašně moc profesí. Jo, už vlastně ten kamarád teďkon, nebo nemůžu říct kdo, ale vlastně jeden člověk z mýho okolí vymyslel software, který dokáže ve webovém prohlížeči navrhnout trasu dálnic a železnic na jeden jako prompt na základě geodetických dat z map a dalších věcí. Takže vlastně dokáže ušetřit 30 milionů za návrh během 5 minut. Jo. Takže i projektování a další věci prostě se budou jako v pár měsíců, maximálně jednotek let, jako brutálně měnit. No. Takže dneska, kdybych někomu něco doporučoval, tak vlastně nedokážu říct, jaký obor si vybrat, mimo to, že by měli aspoň něco zatím umět rukama, protože to bude těm robotům trochu trvat a lidi tomu jako nebudou tolik věřit. Jo. Viděl jsem roboty, které dělají masáže. Jo, takový to rameno a prostě projede ti záda, naskenuje tě, prostě asi to udělá líp než masér. Ale já bych si pod ten stroj neleh. Prostě mu nevěřím. Jo, prostě bych se bál, že to zmačkne, že mi zlomí záda, nebo prostě bál bych se toho. Jo, a připomíná mi to trošku jako bublinu .com, když vlastně přišel internet, tak prostě všichni říkali, že za 3 roky nebudou obchody, že všechno bude online a že jako, a už je to 20 let. Jo, je to 20 let a ani dneska pořádně nekupujeme všechno online. Takže možná jsem teď trošku vyděšený, že to je jako novinka všechno tohle, ale třeba to bude všechno v pohodě. No, ale každopádně jsem rád, že umím i rukama dělat. A já teďka trošku zamířím k tvojí jakoby osobní cestě nebo nějaký třeba jako rutině a tak. Tvůj klasický pracovní den, jestli něco takového vůbec existuje, co je první věc, kterou řešíš, když jdeš ráno do práce?
Jestli jsou zavřený dveře a neuvidí, jak si měním trenky. OK. Tady mám takový dveře, kam je vidět ke mně do bytu a vždycky nevím, jestli moje partnerka zavře, protože chodí do práce dřív. To je fakt nebezpečný mít takhle práci společně Ale se... musím říct, že se chci přestěhovat. Jo? Už to mám takhle 5 let a v jednu chvíli, samozřejmě, když se to tady rekonstruovalo, tak to bylo strašný všude prach. Jeli jsme tady na jednom prodlužováku. Já vlastně těsně po rozvodu jsem skončil jako sám a vzal jsem si do střídavé péče 2 děti, 5 a 2 roky. A byl jsem tady v rozbořeném jako patře, v pronájmu, jako to byl největší akt mýho zoufalství, kdy jsem měl v bytě prodlužovák, aby mi šla lednice na zemi. Děti měly teda pokojíček, to byla první místo, s kterou jsem dal dohromady, ale nebyla pořádně koupelna, měli jsme se ve dřezu, bylo mi prostě, já nevím, 34, 35, 36, něco takového. A neměl jsem nic, měl jsem jenom dluhy, krachy, neměl jsem hotový software, už jsem měl sice nějaký dobrý jméno, ale za to se jako nenajíš. V bytě jsem si svítil baterkou a spal jsem na madraci na zemi, jo. A když jsem se probudil a šel jsem na záchod, tak asistentka mi klepala na dveře a bylo tolik práce, že to se mnou řešila, když jsem seděl na záchodě za dveřma, jo, prostě neměli hranice ty lidi, jo, a furt tu práci, a já jsem jí po nich samozřejmě chtěl, takže se snažili, jo, ale bydlet v práci jde vydržet fakt jenom jako chvilku a už se blížíme tomu, že už to jako brzo nepůjde, no. 5letá chvilka, jasný. No, jako jo, no. 5 let se dá nějak vydržet, potřebuješ šlápnout, potřebuješ od rána do noci pracovat, jo, ale za stejně časem zjistíš, že bez té pauzy nejseš produktivní a že dělat od rána do noci nemusí být vždycky jenom dobrý, a že musíš jako vypnout, tak s tím jsem se taky naučil pracovat, ale teď je to fakt o tom, že vstanu, vezmu do ruky telefon, jdu volat, jdu na schůzky, mám je od rána do noci, jo, teď vlastně řešíme nějakou transformaci celé firmy, nový směr, strategie a vždycky se něco dodělá a říkám si, už to bude dobrý, tak zase přijde něco ještě těžšího a chytřejšího a prostě musíme na to reagovat, jo. Teď, jak jako hodně přemýšlím, tak vidím všechny ty následky, vidím věci, co jiní lidi nevidějí, jo, prostě je to jako těžký nějak fungovat, no, takže snažím se mít hodně práce, snažím se hodně odpočívat a snažím se hodně věnovat dětem. Jo, to je prostě, to uteče, jo, to prostě, teď tuhle zimu jsem na sebe naštvaný, protože jsem byl s ním asi jenom 4krát lyžovat a prostě dneska začalo pršet a sníh je pryč, jo, takže tu práci bych teď udělat mohl dodatečně a na ty hory už je nevezmu. Jo, navíc jako mám 3 děti, 2 s tou bývalou ženou, tak jako ty 2 jsem ztratil polovinu jejich života, jo, a teď ještě druhou ztratit prací je jako náročný, no, ale jako můj den je prostě vstát, začít pracovat pro Stavario a prostě v noci někdy skončit, no. A máš teda Je to náročné. nějaký svůj trik, jak vypnout svoji hlavu, aby nepřemýšlela? Ne, fakt jako mám problémy se spaním, mám problémy prostě usnout, mám problémy se nebudit, mám problémy se zdravím, jo, vysoký tlak, a měl jsem i takový jako video o erekci, to si neviděla? To jsem neviděla. Jo. A jeden programátor mi říká, hele, ty, co tam mám napsat místo těch jako reklam? A říkal, jsme opilí všichni, říkal, tak tam napiš penis. Tak jsme tam napsali penis, no a ráno, když jsme se jako vystřízovali problém, jsme si řekli, ty jo, a teď všichni ty telefony zaplněný, maily, protože prostě ráno zhruba 12 000 lidí otevřelo svůj mobil a místo příchod do práce jim tam svítila ikona penis. Jo, takže jsme přemýšleli, co s tím, že jo. No, tak jsme si řekli, no tak na tom zkusíme vytěžit, že jo. Tak jsme přemýšleli a říkám, no dobře, tak hoši, já mám Peyronovu chorobu, která není moc jako známá, bojuje s tím 10% chlapů a bylo by fajn, kdybych o tom teda promluvil. Tak jsme udělali video, kde mluvím o Peyronovo chorobě, což se týká penisu, a vydali jsme to jako reklamní kampaň na osvětu o Peyronovo chorobě. To je skvělý. Hele, jako samozřejmě hnedka skončíme podcast, jdu hledat video a vaší kampaň. Myslím si, že to bylo někde na LinkedInu, mělo to celkem jako velký dosah. No. Hele, bylo to 10% lidí, jo, a 10% se za to stydí. A já jsem zjistil totiž, že to měl i můj táta v 50 a že to jako vzdal. A pamatuju si, že v tu dobu jako měl deprese, alkohol a jako nebylo to příjemný. Jo, samozřejmě se z toho nějak jako dostal věkem, ale bylo to blbý. Jo. A říkal jsem si to, a on by to vyřešil jeden prášek, víš?
ale prostě spoustu chlapů to jako neví a ten prášek jako nebere. Já jsem ho začal brát a úplně se mi všechno změnilo, že? Protože samozřejmě nějaký problém jako s erekcí jsem přičítal stresu a stravě a všem těle věcem. No a prostě je to choroba, kterou má 10% lidí a vyřešil to jeden jako prášek, jo? Takže proč to lidem jako neříct? No, říkám, nestydím se za nic vlastně. Jo? I když jsem udělal blbý věci, říkám to, jsem si toho vědom, snažím se to napravit, snažím se informovat a snažím se prostě pomáhat lidem. Jo? To vidíš asi i na těch mých jiných projektech. Samozřejmě to i souvisí jako se staváriem, vždycky všechno, co dělám, ale zároveň to může pomáhat lidem i nějak jinak. Jo? Ten projekt Duchcov třeba. A která zkušenost myslím, že nejvíc ti formovala jako lídra? Hele, no, která zkušenost, no. Nevím, jestli to dá takhle vzít nějak konkrétně, ale asi to očekávání těch lidí, jo, když jako je problém a oni se podívají na tebe a řeknou, tak co? Tak prostě musíš mít nějakou odpověď, no, nebo řekneš, nevím, jdem se na to podívat, no, jako lídra, no, já se jako lídr úplně možná ani necítím, no, já si myslím, že jsem dal dohromady okolo sebe chytřejší lidi, než jsem já a, a velká část jako té práce jde asi hlavně za nima, no. Jo? Jako já si připadám v těch detailních věcech, co oni dělají, si připadám jako nejhloupější ze všech, takže vlastně nedokážu říct, jestli jsem jako dobrý lídr. Jo? Taky možná asi ten jakoby motor řešit ty problémy. Jo. Jako jsem línej, chci si tu práci ulehčit a chci, aby to měli lehký lidi a a ulehčit si to. No. Asi dobrý v delegování práce? Nebo chceš mít všechno? Od určitý doby, jo. Už Jo. jsem pochopil, nebo velice brzo mě Martin Auzumblář právě přesvědčil, hele, já vím, že to všechno uděláš nejlíp, ale ty to nemůžeš dělat všechno. Prostě těm lidem věř, když jim dáš tu důvěru, je to nejlepší, co pro ně můžeš udělat. A já vím, že to udělají blbě, že budeš naštvaný, ale prostě nech je to zkazit, nech je to udělat. Udělaj to párkrát špatně, když se poučej, nech si je, pokračuj s nima, oni už to přestanou dělat blbě. Ty neuděláš všechno, nikdy. Prostě to nemůžeš zvládnout. Prostě musíš tu práci se naučit delegovat. Jo, A to jsi naučil. Asi jo. I to ti pomůže, že jsi línej, tak prostě když to pak zjistíš a vlastně někdo takhle chytrej ti řekne deleguj to, i když to udělej blbě, no tak to začneš dělat, že jo. A pak nějaký jakoby styl rozhodování, když člověk řeší tolik projektů a věcí naraz. Myslíš si, že za ty roky, bych řekla si přímo jako v tom staváriu těch nějakých 8 let, že ten styl rozhodování ti se jakoby nějak vyvíjel, že už teďka máš... Ale já jsem se vždycky snažil nerozhodovat, jo, protože jsem nechtěl pracovat, tak vždycky, když za mnou někdo s něčím přišel, tak jsem řekl, že má moji plnou důvěru, ať to prostě udělá, jo. Říkám, jo, mě to je jedno, tak to vydej. A nechoď za mnou jako z další. Prostě pojedem, všichni pojedeme naplno, budeme jako fungovat, máte moji důvěru. Oni se samozřejmě přirozeně jako bojejí a ptají, ale když jako... Já i na stavbě jsem jeden čas jako zaujmul roli takového jako útěkáře, jo. Že když byl problém, tak jsem prostě odjel, jo. A vlastně to v 90% případů vyřešilo samo. Ty lidi jenom zneužívali toho, že nechtěli zodpovědnost a snažili se, abych já rozhodoval o všem. A já jsem nechtěl. Jo? Já jsem věděl, že to zvládnou, že se jenom bojí. Jo? Takže jsem všechny takhle jako posílal s důvěrou do terénu. No. Já ten náš rozhovor zakončím trošku přemýšlení o tvojí budoucnosti Pepi Beneše. Co je to, co jakoby tebe ráno vážně jakoby motivuje vstát z postele? Moje děti. Jo. Jo, od té doby, co je mám, tak myslím hlavně na ně. A moje děti a moje partnery. Vlastně já si myslím, že když se má dobře moje okolí, že se budu mít dobře pak i já. Když se budu mít dobře já a budu se všichni mít ostatní špatně, tak to blbě dopadne. Jo, tak nebudu mít radost z toho nic. Takže já se fakt snažím i tím projektem Duchcov, který toho dělá taky hodně, tak se snažím vlastně, co můžu a co umím předávat dál a spolíhat na to, že když se budou mít dobře všichni, tak se budu mít dobře i já. A máš pro sebe nějaký profesní cíl? Děláš si nějakou 5letku nebo jsi plánovací typ? Ne. Hele, my jsme v listopadu naplánovali vývoj na rok dopředu a
je únor a my máme hotovo. Jo, protože technologie a všechno se mění jako pod rukama a jako plánovat dneska, to po mně chtějí hodně investoři, plánuj, počítej, ale ono to dneska moc dobře jako nejde, jo. Takže nejsem plánovací typ. Jo, asi spíš spontánní. Samozřejmě, když jezdím na motorce do Španělska, tak jsem rád, že vím, kam mám jet, co mám dělat a kudy pojedu, ale musí to za mě někdo naplánovat, jo. Ideálně si koupím nějakou trasu, kterou už někdo projel a prostě jedu, jo. Takže někdy asi rád plánu, někdy ne. Je to asi furt jako různý podle situací, nálady. Dokážu se přizpůsobit asi v obojímu stylu, no. A tvoje budoucnost myslíš, že bude propojená profesně vždycky se stavebnictvím, nebo... Hele, čím dál tím víc si myslím, že ne, že ta stavařina je nějaká jako srdcovka, kterou budu dělat, ale mě spousta chytrých lidí předalo jako spousta zkušeností a já bych je rád předával potom dál. Takže i Stavario bych rád jako brzo prodal a samozřejmě dělal svoje další projekty. Baví mě ten Duchcov sdružovat prostě lidi, co rádi něco dělají rukama. Buduju tady ty sexuální místnosti v Duchcově, protože v Duchcově vlastně žil asi 16 nebo 13 let Casanova, který je celosvětově spojený s tím, že je proutník. Takže tady ve sklepě dělám prostě sexuální místnosti pro partnery nebo milence na různý jako styly. A máme třeba slogan Přijeď zažít Duchcov jako Casanova. Jo. Přijde mi vlastně hloupý, že všichni známe Casanovu jako proutníka a když sem někdo přijede, tak jde na zámek a je to prostě běžný zámek. Jo. Není tam nic v tomhle stylu, jo. Takže jsem se rozhodl udělat tohleto. Jo. Dělám tady nějakou sousedskou půjčovnu, abych ukazoval lidem, že můžou sdílet svoje věci mezi sebou a že se budou mít líp. Jo. Vlastně chci budovat víc to okolí kolem sebe. Jo. Netroufám si jako na nic většího, jako jít do politiky nebo nějaký takovýhle kraviny. Chci se věnovat prostě tomu svýmu okolí a když bude víc takových jedinců jako já, tak to okolí bude furt širší a širší a širší a snad to jako dobře dopadne, no, aby ty moje děti jako mohly fungovat a nemuseli mít takový starosti asi, no. Jo, to je pěkný. Hele, tak já to tady asi takhle pomalu ukončím. Já se jenom na konci ptám na velmi rychlou, říkám, to bude rychlá 5. Otázky ano, ne, případně dostupná odpověď. Takový hezký završení. Zkus to. Už začít. Intuice nebo data? Intuice. Delegovat nebo kontrolovat? Delegovat. Risk nebo jistota? Risk. Tempo nebo směr? Tempo. Strávit den na stavbě nebo v přírodě? Na stavbě v přírodě. Tak jo, tak moc krát ti děkuju. Já jsem si určitě dozvěděla spoustu zajímavých věcí a přineslo mi to spoustu rozšíření obzoru. Tak ještě jednou díky, že jsi našel čas. Taky díky za zájem.